Tenisové soutěže s přicházejícími prázdninami skončily také. My vám ale nabídneme obrazovou reportáž třetího jarního kola mezi týmy Sokola Kuřim a B týmu Sokola Chučice a řekneme si něco o čtvrté třídě ve skupině B a v prvním kole hraném 4. května prohrál na domácích kurtech tenisový klub Kunštát B s B týmem Sokol a Chučice 4-5, když na setý to bylo 8-11. Ve druhém utkání kola Sokol Čebín B prohrál s TJ Mokrá Hora 0-9, ve třetím utkání kola porazil tenisový oddíl Sokola Kuřim Sokol Rudici 5-4 po setech 12-9. Ve čtvrtém utkání prvního kola porazil tenisový klub Bevorská Bytýška Sokol Velké Opatovice 6-3. Ve druhém kole, odehraném 8. května, Sokol Rudice porazil tenisový klub Bevorská Bytýška 5-4 při poměru setu 11-8. Utkání Sokola Chučice B se Sokolem Čebín B vyhráli domácí 6-3 poměrem setu 12-7. Utkání TJ Mokrá Hora s tenisovým oddílem Sokol Kuřim vyhráli hosté 2-7 s poměrem setu 5-14. Ve třetím kole 11. května se setkali tenisový klub Kunštát B se Sokolem Čebín B a domáci vyhráli 5-4 s poměrem setu 11-9. Ve druhém utkání kola se střetli námi sledované týmy Sokola Kuřim se Sokolem Chučice. Toto utkání tedy sledujeme na obrazovce. Domáci vyhráli 7-2 s poměrem setu 15-5. Tenisový klub Bevorská Bytýška hostil na svých kurtech u Svratky Mokrou Horu, se kterou prohrál 4-5 s poměrem setu 8-12. Ve čtvrtém kole, hraném 1. června, se utkal Sokol Chučice B s tenisovým klubem Bevorská Bytýška a prohrál 3-6 s poměrem setu 8-13. Sokol Čebín B hostil Sokol Kuřim a vyhráli Kuřimští 0-9 poměrem setu 2-18. V pátém kole Sokol Kuřim hrál v Kunštátě s tamním Bčkem a vyhrál opět 0-9 poměrem setu 3-18. Sokol Chučice B zajížděl do Velkých Opatovic, se kterými vyhrál 4-5 poměrem setu 8-11. Tenisový klub Bevorská Bytýška hostil Sokol Čebín B a nebyl dobrým hostitelem, neboť ho porazil 7-2 poměrem setu 15-6. V šestém kole, které se hrálo 15. června, Sokol Chučice B prohrál doma se Sokolem Rudice 2-7 s poměrem setu 8-14. Sokol Čebín B doma prohrál se Sokolem Velké Opatovice 4-5 poměrem setu 8-11. Tenisový oddíl Sokola Kuřim hostil tenisový klub Bevorská Bytýška a vyhrál 6-3 poměrem setu 14-7. Poslední kolo se hrálo 22. června a kuřinští v něm oslavovali ve Velkých Opatovicích velký úspěch, neboť vyhráli 2-7 s poměrem setu 6-15. Oslavovali proto, že poprvé postoupili o soutěž výše do třetí třídy. V dalším utkání doma vyhrál Sokol Rudice se Sokolem Čebín 9-0 s poměrem setu 18-0. TJ Mokrá Hora doma prohrála s TJ Sokol Chučice B 3-6 s poměrem setu 6-13. A tenisový klub Bevorská Bytýška zvítězil v Kunštátě nad tamním Bčkem 2-7 poměrem setu 5-14. Jak už bylo řečeno, soutěž vyhrál Sokol Kuřim, který získal plný počet 14 bodů. Tenisový klub Bevorská Bytýška skončil čtvrtý s 11 body, páté místo si vybojoval Sokol Chučice B, také se ziskem 11 bodů, ale s horším poměrem setu. Sokol Čebín B skončil poslední se 7 body.